To patří vám na dobrý začátek. Pro našeho doktora. Kde se vzal, tu se vzal jeden šikovný doktor. Pána! Protože jak známo, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Tak, co pak vám chybí? Doktor z hor. Vidím, že je vám už líp. Oblíbený německý seriál od 3. března každé všední odpoledne na TV Barrandov.